Jmenujeme se Inferno Stunt Team a styl, kterým se zabýváme, je freestyle karate převážně, přestože tam jsou prvky gymnastiky, parkouru i capoeiry, bojového umění. Čím mě freestyle karate zaujalo, je svou dynamičností a možností různých variant, co se dá dělat. Když je člověk utahaný, bude se jenom zaběhat nebo se protáhnout, nějaký stretching. Když je nabuzený a chce se pořádně zničit, tak jdeme skákat salta, dáme si náročný trénink. Hranice nejsou v podstatě v tomhle sportu přesně definovaný, protože člověk se neustále zlepšuje a vlastně cílem toho, čeho se snažíme dosáhnout, nebo to, co se nejvíc mění, tak nejsou jen ty fyzické proporce, ale jsou to ty právě hranice, které se snaží člověk neustále posouvat, neustále se zlepšovat. Jedním z cílů je propagovat to pro lidi, ukázat mladým, že jsou možnosti, ukázat to ve filmu, ukázat to tenhle sport v podstatě neznámý široký veřejnosti. A jsou opravdu borci, kteří se tím živěji trénují každý den, a pak se člověku zdá, že ty lidi umějí lítat. To, kdyby se mi povedlo jednoho dne, tak bych byl spokojený.